Hele, slyšel jsem, že jste se s Denisou domluvili, že vysadí antikoncepci. Co to meleš? Co? Ty to nevíš. A sakra. Ne, že jí řekli, že jsem kecal, už by mi nikdy nic neřekla. A počkej, tobě Denisa řekla, že vysadí antikoncepci. Hele, ty chceš, abych ti udělal dítě? Prosím? Já vím, že jsi vysadila antikoncepci. Aha. A to jsem podle tebe udělala jako jak? Tak to víš snad ty, ne? No to právě nevím. Protože pokud se nepamatuješ, tak mám ten půlroční implantát, který jen tak vysadit nejde. Víš ten implantát, který jsi mi sám před třema měsícema domluvil u toho svého kamaráda? Ten Roman je fakt svině. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.